Daně řešíme všichni a nikdo to nedělá rád. Proč se tedy této povinnosti nezbavit? Kdo vám pomůže? Kamarádi tentokrát asi ne. Účetní? Jen trošku. Berňák? Ten vám spíš dá pokutu, když nebude všechno správně. Takže kdo to bude? Kdo? Ano, správně, daňový poradce. Daňový poradce je totiž člověk, který vystudoval vysokou školu, průběžně se vzdělává a disponuje spoustou odborných vědomostí. Úspěšně složil zkoušky u Komory daňových poradců. Sleduje všechny legislativní změny související s daňovými zákony a denně se daněmi zabývá, takže má praxi. Každý daňový poradce zcela převezme jednání s finančními a dalšími úřady. Navíc s nimi bez problému komunikuje i elektronicky. Má povinnost mlčenlivosti a uzavřené pojištění odpovědnosti za škodu z případného daňového doměrku a penále, které by vzniklo jeho chybou. Podléhá dohledu dozorčí a disciplinární komise. Je zárukou perfektně zpracovaného daňového přiznání a všech dalších přehledů a hlášení nejen na finanční úřad. Daňový poradce, člen Komory daňových poradců, je ten pravý člověk pro vás. Proč? Protože ušetříte čas, peníze a nervy.